Ahoj bando, vítejte na našem kanále Korely EU, vítejte u našeho dalšího videa. Budeme dokrmovat poslední tři korelky v tomhletom roce. Jedna je pro výherkyni z našeho streamu a další to si povíme potom přímo ve videu. Jinak máme takovou novinku, včera jsme spustili naše internetové stránky, zatím jsou teda v testovacím režimu, takže alo všichni tam, zkoušejte, klikejte, registrujte se, přihlašujte se, dělejte vše možný psí kusy nebo korelí kusy, ať se ty chyby vychytají, jo, ať vychytáme chyby, takhle. A samozřejmě další a další věci tam budou přibývat, takže máte se na co těšit. Adresa našich stránek je www.korely.eu. Kdo by to čekal? Tak, to je na začátek asi všechno. Děkujeme všem za podporu. Samozřejmě, komu se videa líbí, lajkujte, komentujte to. A hlavně pozor, kdo ještě nemá odběr, klikněte si dole na tlačítko odebírat i za zvonečkem, aby vám žádný video už neuteklo. Jdeme dokrmovat. Pojďte, holky. No, pojďte. No, ahoj. Ahoj, to jsou všechny mladý od Larinky. Ježišmarja, počkej ty. Všechny jsou od Larinky. A tohle to bude Roxy. Tohle to bude Roxy. No, Roxy, že by všichni tam strkáte do prostředka, do té díry. Tak, Roxy, klouzí to, vy, co? No pojď, ono to klouže. Počkej, Roxy. No čau. No na vás jdeme taky. Ale počkej ty. Tak, tohle to nejmenší. Ahoj, paděvusku. No čau. Pojď. Tak, tohle by měl být Babu. A ten půjde k Honzíkovi a jeho manželce do Prahy. Babu. Babu. Tak, ono vám to tady klouže, holky, vy. Babu. Tak a pak tady máme posledního prdělu.
No, dík jo, jdu pro tebe, prosím tě. Tak, vy si myslíte, že to je ten první, ale ne, není, má prázdný panděro. A ten bude tady kousek jenom od nás. Ty se držíš. Ty se držíš. No počkej. Pardon, teď já ti dám. Ten bude tady jenom kousek putovat. Lence, nebo jak se jmenuje? Lenka, ano. Do centra. Tak. No, krasavec jsi, no. Krasavec. No, co ty máš? No, co? No, jsi malinký, veď. No, počkej, ještě ti dám. Tady jméno nevíme ještě? Ještě ne. Ještě jméno nevíme. Jo, zjistinky. No jo, to víš, no to víš, jo. Tak jo, to je zatím všechno. Mějte se fajn. Ježišmarja, vy blázni, ukážeme to dolů. Co byste chtěli? Co byste chtěli? Takže to je všechno a nezapomínejte teda na naše stránky, klikejte, přihlašujte se, registrujte se, lajkujte to tam, sdílejte tam příspěvky, zkoušejte všecko, co jde, co nejde, ať můžeme vychytat všechny chyby, které tam jsou a začneme postupně přidávat další sekce na našem webu. Stránky jsou www.koreli.eu. Doufám, že se video líbilo, lajkujte to, komentujte to, samozřejmě nezapomínejte odebírat náš kanál, dole červený tlačítko odebírat i se zvonečkem, aby vám žádný video už neuteklo. A kdo by chtěl, může se stát i naším členem, stačí kliknout dole na tlačítko připojit se a vybrat si ze tří druhů členství. Mějte se fajn, děkujeme za pozornost, děkujeme, že vás máme a u dalšího videa. Ciao.